Ahoj všem rockmanům a rockmankyním. Chtěl bych vám říct 5 důvodů, proč jsem začal natáčet. Že důvod, proč jsem začal natáčet, je, že jsem se nudil a neměl jsem co dělat. A takhle to asi nějak vzniklo. A čtvrtý důvod, proč pokračuju? Pokračuju proto, že se mi to líbí a protože chci natáčet a abych, jak to jenom vysvětlit tady tuto větu. Jak to jenom vysvětlit? Zkrátka, abych měl dobré videa, kvalitní, a taky abych měl úspěchy. Hlavně tady toto. Třetí důvod, proč jsem nepřestal točit videa. Nepřestal jsem točit videa, protože byl jsem blbej, naivní, taky paličatej kretén. Což je tady důvod k tomu, abych vám to vysvětlil. Všecko, co s tímhle souvisí, je od toho, abych já sám osobně vám vysvětlil, proč jsem nepřestal natáčet. No, ale to se dozvíte v jiné části. Nepřestal jsem natáčet proto, že jdeme na tu druhou část. Ten druhý důvod je, proč dál natáčím. Natáčím dál, abych mohl mít dejme tomu vlastní soukromé letadlo, limuzínu a tak dál. Ale nic z toho se mi nesplní, když mě budete podporovat, teda kdybyste mě nepodporovali, tak nic z toho se mi nemůže splnit. A teď poslední důvod. Když mě budete Tohle ještě není poslední důvod. Teď jdeme na poslední důvod. Poslední důvod. Kdy jsem začal? Začal jsem natáčet v roce 2004 a přestal jsem natáčet v roce 2015. Proč jsem s tím skončil? Protože nevím proč, ale protože to asi nebylo moc dobré, takže čáves lidi, Rukman se loučí. A toto je od všech mých důvodů všecko a čau!